Dámský házenkářský klub Baník Most, známý Černí andělé, odehrál poslední lednový víkend první domácí utkání. V jarní části MOL ligy to přitom byl už pátý zápas, přičemž čtyři předchozí mostecké házenkářky vyhrály. Jak na tom vlastně klub v současnosti je? My jsme na druhém místě v československé lize. Teď máme ty silné soupeře doma, to znamená Šalu, pak máme Michalovce, Veselí, to jsou všechny týmy, které jsou okolo nás a my chceme si tohleto místo, to místo nejsilnějšího českého klubu udržet do play-off. Silný a atraktivní soupeř ze slovenské Šaly v Mostě mnoho nepředvedl. Domácí hráčky hned od začátku převzali iniciativu a v poločase vedli 14-11. Trenér mosteckých hráček Petr Dávid sice moc spokojenosti nevyjadřoval, ale Černí andělé převahu udrželi i ve druhé půli zápasu. Branku hájela skvělá Dominika Milnerová a nakonec skóre činilo 26-22. Série vítězných zápasů se tak rozšířila už na 5 v řadě. A jak je to v mostecké házené s mládežnickou základnou? Podle manažera to vůbec není špatné. Starší dorostenky vedou soutěž, mladší dorostenky jsou s jednou prohrou na druhém místě. V mládežnických republikových soutěžích jsou tedy na špičce. Pak jdeme žákovské ligy, přípravky, máme, myslím si, okolo 500 členů v mládeži. Začíná to od mateřských školek přes žákovský týmy až po dorostenský týmy. Takže už vlastně nejenom ženy, ale i ty dorostenský týmy jsou na špičce a budou nám doplňovat postupně A tým. V sobotu 9. února budou Černí andělé hostit tabulkově nejsilnějšího soupeře, vedoucí tým ligy ze slovenských Michalovců. Na podzim tam mostecké hráčky smolně prohrály. To ale v Šale také. V této lednové domácí odvetě si ovšem reputaci spravili. Držme palce, aby se jim dařilo i proti Juventě Michalovce.